Tenhle Emogas prý umí zbalit jakoukoliv holku v Robloxu. A už tady máme Robloxe. Kdo nezná Robloxe, tak tohle je Roblox. Něco jako Roblox a jede tady totální bomby. Ha! Ono to teďka vypleskalo. Ten nubák, on neumí boxovat. A to je asi těžký, že jo? To je jasný, že to je těžký. Co to? Boxovací pytel, kámo, ty neumíš boxovat ani do tam toho a jdeš si hnedka na to. Ha! On si ani nehne! To je takový slabý nubák, že on si boxovací pytlem ani nehnul! Oh! Ha! On dostal knockout! On dostal od boxovacího pytle normální knockout! Oh, úplně má hvězdičky před očima, normálně se mu všechno tady mlží! Dostal fakt pecku mezi oči! Oh, karate! On se normálně vykašlal na box a šel na karate. Začíná na sobě extrémně makat, protože ho čeká zápas. Ale ne leda jaký zápas, z něj bude nejlepší šampion v Robloxu. Ha, ty kraso, ale to, kde to je? To někde na ostrovu. On už tam dávají kopy. Cože, on tak nabral? On je úplně brutálně svalnatej. To si děláš srandu. Ha, boxing club. Takže už tady asi dáme pánové, máme zápas v červeném rohu. Je kdo? Wow, a to je Roblox, totálně namakanej. A kdo je v modrým rohu? Kdo mu bude stát, jako kdo bude oponovat? Oh man, kdo to? Oh, slyšíte to? To jsou totální rány, co to je za bojovníka? Oh, dokonce on dostal strach? Co to je za obra? Oh man, co to? Tu je ženská? Ha, co to je? To bude sumo zápas, nebo co to bude? Oh, jak se proti ní zmenšil? Takže on si jenom věřil, že je tak namakanej. Ty, tak toho teďka úplně rozštípe, ne? Dělej Roblox. Ha! On je úplně sype do toho pupku. Víš, že je tak obrovská. Oh, on ho úplně chytila. Ha, ha! Já, bráško, tak tohle nezvládneš. Moment. Oh, ona si úplně představila, že spolu choděj. What? Ona se do něj zamilovala. A počkej, proč má takový pupek ta ženská? Oh! On jí dal pěstí, přitom co se do něj ona zamilovala, tak on jí napálil normálně a vypnul jí, takže vyhrál. Ha ha, oh ne, počkat, ona se zvedá, ha, proč on jí pomohl, on jí nové pomohl se zvednout, proč on se do ní taky zamiloval, nebo co se teďka děje, proč jí bliká ten šátek na tom čele, co? Oni spolu jako fakt začali chodit? Teď ta ženská je úplná obrině! Ježišmarja, on je maličký, jako nese! Tady bourá úplně celý ostrov! Já nevím, ale ta ženská spíš vypadá jako tank. Každopádně máme tady další příběh, kde on jde s kytičkou a chce asi nabalit. Oh ne, co to tam je? Oh, to je Among Us! A normálně tady ta jeho holce, která už je normálně, už asi makala z hubla, jí nese kytku. Cože, takže on mu ji chce přebalit? Samozřejmě Roblox má úplně šickou, co to je úplně za špatnou tady kytku oproti tam tomu. Ha! Ten mu normálně donesl úplně brutální kytici, ale tohle, on se by rozčilil. A máme tu konkurenci, takže oni dva budou zápasit o tu holku a normálně pleskl tomu Emongasovi. No já nevím teda jo, ale doufám, že to ta holka neviděla. Oh, donesl jí zvadlou kytku. Ha! Normálně tam úplně upadávají lístky, to je úplně nějaká unavená kytka. Bráško, nevím, s tímhle asi jako moc asi nenabalíš. Oh, co to? Co to dělá? Omen. Oh, počkat? Co? On ho normálně toho Emonga se vyhazuje, ať si vezme tuhle uslou knížku a jde dopryč. Ha! Ten Emonga se nové postav, to je suspekt, ne? Normálně ho vyhodil jak z lodi. Kam to odle? Ha! Se nové napíchl, on spadl někam na jiný ostrov. No, to máš karmu, Emonga se aspoň snažil, donesl parádní kytku. Oni se tady nové společně teďka opalujou. Já ještě se mu smějou. A dávají si zmrzku a ten týpek prostě nic. Ha! Teď tady máme toho Robloxe jako děcko. OK, ona se hraje na písku. Nevím, jak to oni se nějak zmenšujou, ne? On se do něj jako zamiluje jako malý děcko. Jede tady na stylové tříkolce. Ha! Tohle ty ale animace vypadají dost dobře. A týpek přijel na mini motorečce. Ajajaj, zase tu máme konkurenci, ale teďka nevím, jestli Roblox to zvládne. On se mi směje, že má ještě dudlíka. Co jako, že má dudlík? Oh man, ho úplně pošťuchuje. A ta holka se tomu směje. Dívejte vzadu, tam je ten boxovací pytel. Úplně parádě je, oh, co? Však jí mohl být za tří kolce a ona si radši vybrala nějakou trapnou motorku. Rozdupejí ten hrad. Normálně to Oh, jo. On si řekne, že se rád do formy. A vyplněte dudlík, bráško, takhle nevím, jestli to je. Oh, on úplně spadl, ty kráso. OK, bere ty nejslabší činky pro holky, jak se nafukuje, medituje, maká na sobě a myslím si, že ta holka bude ještě ráda. Oh yeah, ona se do něj fakt jako zamilovala, jak je namakanej, sice má ještě dudlíka, ale
Ona jde úplně po něm, úplně závislá, ten týpek se jí snaží zastavit, ale ona ne prostě, ona je z něj úplně hotová. Co to? Ona bude chtít porazit? Boom! Ha! On se mu hraje s tím jeho dudlíkem, ale on, počkat, rozčiluje se. Ajaj, tady někdo ustupuje. On se jenom pokákl strachy. Ajaj, tady si někdo nadělal do plín. Tak to je karma, bráško. Tohle je karma. Ha, běží do křoví. OK, takže normálně zbalil jeho holku. Ale ta holka se mu předtím smála, jak... nevím, jestli bych jí balil, ale jdou si rád na pískoviště, paráda. Žralok? OK, on jezdí na surfu jak na žralokovi. Ale to se dá, ten nový styl, ne? Jede bomby, jede za tou holkou. Skáče na skútr. Co to? Ona si úplně sundala hlavu, to je Frankenstein nebo co? Jde za ním? Skoč na to, ne? OK, běží teda za ním. Jo, jak skočila? Ha, ona skočila za tím Mongasem. Bráško, žádný skuter nezajímá, ona chce jednorožce růžovýho. Ha, ten je Mongas úplně největší styler, ten prostě zbalí holku úplně, ani neví jak. Jak tam sedí? A tak by sbírat mušle, máš jich tam docela dost, ne? Ten si úplně hotová, si tam nové drží a ten jednorožec se balí rychle. Oh ne, máme tady žraloka, Mongas se s ním jako neporadí, dokonce jim prokousl tou, tu nafukovačku, ne, topí se, zachrání je Broblox, teďka to je jediná šance tvoje, to je možná možnost, jak by se mohl vytáhnout, dělej, ber ten skútr, však máš skútra, co to, co píská, počkej, však on ovládá toho žraloka, ne, takže on za to může, on na ně jenom je poslal, nebo co, oni se topí, oni nemějí plavat, ha, on tady ještě flexí prostě, že hej, já ho mimo vláda. Ty kraso, že mi se utopí, ne? Ha, on je zachránil. Mongas může být rád, že to takhle dobře dopadlo. OK, tak mu to docela vrátil, najsou rokama, jak mu předtím tu holku zbalil. Paráda. Tohle video se určitě zaslouží like. Ty kraso, to je Piggy s jakýma slipama. Slipová Piggy. Tyjo, a Broblox maká normálně na ruce, na nohy, úplně všechno totálně najetej a... Co? Ona se do něj zamiluje, nebo co? Piggy? Totálně namakaná, fuck, je úplně hotová. Taková stará hnusná bába, Piggy. No já nevím teda. Ha, počkat, co to? Oh ne, že by si chtěla cvičit? Jak je úplně nafouklej. Ha, si kouká, že ona moc jako ruce namakaný nemá a neví, jestli by si ji chtěl chodit, navíc je prase, ne? Wow, poradí, jak zvedne tyhle růžový. To je krása, už maká. To je komár? Ono vyfoukne, nebo co? Přistál, co to je za velkého komára? To je nějaký velký hmyz tady. Ty kraso, ne. Ha! Ona po něm hodila činku a trefila ho do hlavy. Takže ještě se budou mlátit. Je tohle holka nebo kluk? Já si myslím, že to je holka. Ha! Počkej, co? On ji chytil za ruku. Teď ti přikázal, ať si vezme tuhle obří činku. Jako musím uznat, že to 3D vypadá fakt dobře a je to Roblox. Ha! Jí praskly kalhoty z toho, jak zvedala tu činku. A proč má jednu ruku tak namakanou, druhou tak slabou? Ha! Já nevím, ale je to takový nevyrovnaný docela. Teď přistane motýl a normálně jí to převáží. Ha! Zase to na něj spadlo. Jak jo, tohle je moc. Ha! On jí vzal do náruče, kam jí to nese. Ježiši! Ať běhá na páse, OK, to by mohla zvládnout, ne? Prostě to nainstaluj a utíkej na páse. Tohle bys mohla zvládnout, prostě jenom běžíš dopředu a nic nezvedáš. To má nějakou pomalou rychlost, jsi tam pořádnou. Ona uletěla a schodila tady Probloxe. Ha, normálně úplně vyklopila. To jsme úplně, ona mu číkou do hlavy, teď ho skopla. Nevím, na to cvičení asi moc není. Spíš na roztrhávání slipu. Co, kam jde? Mu poděkovala a jde dopryč? Ha, paráda!